scháníš práci? Finanční nouze ji postavila před nečekaný návrh. Odnosíš nám dítě? Poskytneme ti všechno, co jen budeš chtít. Ráda budu náhradní matkou. Ale když se jednou upíšete ďáblu, dějou se divný věci. Můžete ztratit i duši. Nepřijde mi, že by dítě bylo v bezpečí. Pomoc z pekla. Jen jsem chtěla mít rodinu. V neděli večer na Prima Love.